Vítejte u mého dalšího videa. Jsem tady se společně se Sátem a v minulém videu jsem vám říkal, že bychom natočili nějakou hru. Tak, ta hra se jmenuje Návrat na hrad Wolfenstein. Jak jsem minule říkal, tady je na ní expert, takže my vám dáme takový jako malý návod na první misi. Tak, začněte. Takže. Objevíme se ve vězení, že jo? Jo, ve vězení. No, z toho vězení tam hlídají dva vojáci. My se z toho vězení musíme dostat, takže se s něj nějak protáhneme a zabijeme ty vojáky. Vezmeme si od nich jejich pistolku a pak dáme lugru. A potom honem pryč odpadač. Honem běžíme pryč. Ať nás nedostanou další vojáci, pak se dostaneme z toho vězení a co? Potom další příšel vězeň a jdeme po velice tučných schůdečkách dál. A už je vězení dost daleko. Tak jo. A nemusíme pak běhat. Klidnější. A pak musíme udělat co? Potom tak jsou naši, tam jste si něco další přivojáci, nebo získáme T40, první větší kalibr. Jo, jasně. Samoval. Ano. A ty jsou taky dvě lékárny. Ty nás oživí, když budeme nějak zraněný. Jo. No. A taky další náboječky. Náboje se budou hodit. A do čeho? T40? Jo, jak to bylo. No. Potom jdeme zase dál. A co pak? Potom schody. Jdeme se schody. Na to jsme chvíli jdeme dál. Takže tam další voják, Zabijeme ho. a potom vždycky schodek, dveře, Otevřeme. a pak jsou další, jak je tam jeden voják a stojník. No, a když vás zabijeme, Když tam spustí alarm, no, a pak je tam obrázek, ten zničí. Ten, když se zničí, tak je tam skrytá oblast a jsou tam dvě zlaté cihličky. no. Další náboje, Do MP40. jo, tak je dobrý. A Dalekohled. dalekohled, čemu nám je dalekohled? Všechny ty mise, aby jsme se dívali do dálky. Ano. A pak k tomu jsme zapomněli na začátku říct, máte hned knížku a když splníte nějakou misi, tak si to odškrtnete. Tak se to potvrdí. No. A pak co? To už je konec první mise, nebo ještě ne? No, pak se dělá co? Potom zase zpátky, tak úplně nahoru, po těch schodech, Ano. kde jsou dveře, tam je další voják, tam ať odstřelíte jednoho, dalšího a ještě jednoho odstřelovače. Jo. A ten odstřelovač má co? Pušku automatickou? A co má? Tady mám austrovku obyčejnou. Jo. A tu moutovku si od něj můžeme vzít? Jo. Už ho nevodí přes zeď. A dolů. Tak to bych si po ní nešel. No, pak se jde kam? Pak znovu a dál. Potom dolů se dál svíst. Tam se slíze po žebříku, jak vám právě ukazoval, asi ty gesta nechápete moc. Možná jo. No. A pak Jít dál z té miniaturový zítce, takže pozor, abyste nesletěli. ano. Dolů. A potom si vezmete hodně tu maustrovku a jdete dál do těch dalších dveří. Ano. Kde je důstojník, další dvě lékárny. Ten důstojník se musí zabít, lékárny vzít a náboje taky. A je tam někde poblíž nějaká skrytá místnost nebo ne? Ne. Jo, Ale a to je konec mise? ne. Pak dále jsou další. Máte tam prostřed podlahu. My se propadneme. Takhle. Je tam ten vězeň. Střílet. A
který prostřelí podlahu, Jo, dělají tam. aby spadne. Ne, když budeme v správu. Když nebudeme na tom místě, tak ne. No. Protože pak zhora ty dva zabít, pak se hned pak čekat chvíli. No. Jeli, potom přijde další dva, jde dole a jde nahoře. No. Takže víme, že si mám dát krátký proces, Zabít. tak a hop dolů, pak doleva, tam jsou další dveře, otevřít, pak může být dole další voják, nebo může být další baráku. Chápu, nejdete, jsou granáty, ty se hodí na těžkotunážníky nebo na štítové zlomníky, ale ty jsou až v druhé, my si to vám budeme říkat až v nějakým, no prostě v nějakém dalším díle. No, dál. No. A pak mezi druhou a třetí stejně nevadí podlaha, která se zničí, je tam další skrytá oblast a jedna zlatá cihlička, a návodečky a Do hry nebo do čeho? do MP40. No, protože rodná MP40 mají vlastně mají stejný 9 hodnot. No, Takže zpátky, pak těch dveří, co tam byly předtím, tak vlastně počítí schody, byly. A tam je, pak tam přijde na zeď, rozstřídete, co tam dáme zdrovky, 7,92. ty se budou hodit. Sever a navíc. Potom zpátky. A to už je konec mise, tak nebo ještě ne? Potom zpátky. Tky tam mysl a vzadu je zeď, která se zničí, je tam skrytá místnost, je tam jídlo a jídlo funguje jako lékárna, a dvojka, skříně lékárna a další granáty. To se hodí, se sklady zombie v té kryptě. No, dál. Pak zpátky do těch do dalších dveří, tam jde voják, zpátky do té strany, takže pak vlevo, tam budou další dva a jeden důstojník. Ty se zastřelí. A potom napřed, na tuhle stranu, dveří, co jsou na tuhle stranu, tam je opět voják s nouzovkou, skříň, je to samé, co bylo předchozí, takže lékárna, granáty a ty potom na tohle straně je zase více tak křiva, takže si udělá, takže ho narovnáte a pak se otevřou dveře do další tajné místnosti se třeba zpátky se dál zpátky, potom na těch dveří na tuhle stranu, naproti, ten jsou poslední dva, pak vidíte obrázek Hitlera, je to oblast, všechno pozbírat si to, co je potřeba, potom je další dveří, potom pak zatlačíte ten znak, do poslední skryté oblasti, to je pohár, ty se vezmou, takže vezme, zpátky, pak dveří, pět náboje do manovzdrovky a Bčka, a tam je konec první část. Konec první mise.